Dobré odpoledne, dámy a pánové. Prezentaci tady nemám, tak to budu muset dát z hlavy, ale já si to snad pamatuju, naštěstí si píšu prezentace sám. Byli jsme dotázáni na Ministerstvu životního prostředí České republiky na způsob, jakým Česká republika bude přistupovat ke kompenzacím nepřímých nákladů. Možnost vyplácení těch kompenzací je od roku 2013, nicméně, když byla cena povolenky tehdy tak nízká, tak nebyl tak velký tlak na zavádění kompenzací. O to silnější ten tlak je od roku 2018, kdy cena povolenky už je docela citelná a vláda rozhodla, že vyplatí kompenzace za rok 2020 a nastaví pravidla pro jejich vyplácení od roku 2021. Ale s tím, že si ponechá každý rok na svém rozhodnutí, kolik těch peněz na kompenzace vyplatí. S tím, že to vždycky může být maximálně 25% z výnosů z aukcí. Takže máme připravený systém a vláda každý rok vydává rozhodnutí, letos dáme na kompenzace tolik a tolik. Za rok 2020 by to mělo být něco kolem 50 milionů eur. V těch dalších letech jsou dva tlaky na tu částku k vyplacení. Jeden tlak je směrem dolů, protože ta pravidla pro výpočet těch kompenzací jsou trochu přísnější. A na druhé straně je ten tlak na růst té částky, protože nám zároveň roste i cena povolenky. Osud těch kompenzací, nicméně zaprvé záleží na tom, jak moc štědrá bude vláda. Teďka budeme mít volby, tak uvidíme, jakou částku bude chtít stanovit pro rozpočet na příští rok. Osud těch kompenzací nicméně očekávám, že se bude blížit ke konci v momentě, kdy přijmeme pravidla pro spoplatnění uhlíku na hranicích, takzvaný CBAM, Carbon Border Adjustment Mechanism, protože v momentě, kdy budeme požadovat, aby CBAM zohledňoval i nepřímé emise v dovozu výrobků ze třetích zemí, tak není možné, aby Evropská unie vyplácela kompenzace i pro svoje vlastní podniky. Totéž se předpokládám teda, že si ty kompenzace odfázují podobně jako bezplatná alokace pro tyhle podniky. Co je ale výrazně důležitější než vyplácení kompenzací, jsou jednoznačně investice do klimaticky neutrálních technologií, ať už v energetice nebo v průmyslu, ve všech jeho sektorech. Můžeme se bavit o vyplácení kompenzací jako nějakém dočasném řešení, ale dřív nebo později stejně budeme postaveni před tu otázku, jak chce ten průmysl fungovat dál. Na těch kompenzacích může dostat třeba 2-3 miliony eur, ale co dál? Máme jasnou perspektivu toho, že za pár let bude cena povolenky výrazně vyšší, bezplatná alokace bude čím dál tím nižší. Bude úplně jasné, že dřív nebo později se k těm zásadním investicím stejně musí přikročit. Ty investice zahrnují masivní rozvoj obnovitelných zdrojů energie, protože bude potřeba mnohem více energie než teď, protože ta elektřina bude nahrazovat fosilní paliva. Je potřeba investovat do infrastruktury a do kapacity výroby zeleného vodíku. Je potřeba přestavět ten průmysl na to, aby ten vodík vůbec dokázal využívat. Je potřeba investovat do vývoje nějakých alternativních produktů, které nahradí ty emisně náročné. Tohle všechno je potřeba udělat a nevidím vlastně moc velký smysl v tom bavit se do nekonečna o těch kompenzacích. Průmysl, alespoň v České republice, nevím, jak je to tady, ale průmysl v České republice se, vypadá to, o ničem jiném s námi nebaví. Teď jsme měli v pondělí jednání se zástupci Svazu chemického průmyslu a Ocelářské unie. To jednání trvalo asi jednu hodinu
A jaký podíl myslíte, že jsme se bavili, jaký podíl času myslíte, že jsme se bavili o kompenzacích a kolik času jsme se bavili o nutných investicích? Kompenzace 100%, investice 0. Nepamatuju si naposled, kdy jsem se bavil s nějakým zástupcem průmyslu o něčem jiném než o kompenzacích. Ale naprosto zásadní jsou to investice a musíme do toho jít co nejdřív. Na co potřebujeme pro to, abychom k těm investicím sáhli? Potřebujeme čas. Emisní obchodování je tady od roku 2003, už to bude pomalu 20 let. A bylo jasné, že dřív nebo později ten ekonomický tlak bude velký. Tak co potřebujeme? Peníze? Opět nevím, jak na Slovensku, ale v České republice v prvních letech emisního obchodování byly podniky přealokované, takže ta hodnota této přealokace činila něco kolem 1 miliardy eur. Dále jsme vypláceli nebo dávali podnikům povolenky na výrobu elektřiny výměnou za investice do čistých technologií, to byla další miliarda eur. Česká republika má teďka přístup k modernizačnímu fondu, kde budeme mít, teď už těžko odhadovat, jak ta povolenka roste, ale myslím, že to bude něco přes 10 miliard eur v následující dekádě. Evropská unie má inovační fond, který podporuje právě tyto převratné technologie nebo investice do těchto převratných technologií, které mají výrazný potenciál dekarbonizace i v průmyslu. Otázka do pléna, jak je na tom Slovensko? Kolik projektů předložilo Slovensko? Kolik projektů z inovačního fondu je podpořeno zde na Slovensku? V České republice to není ani jeden. Tak v čem je problém? Možná touhletou řečnickou otázkou to ukončím. Děkuji za pozornost.